Dalo by se říci, že poutě v Radomyšli se od podobných jeho českých poutí v okolí mnoho neliší, ale není tomu tak. Organizátoři poutí v Radomyšli si jejich témata pečlivě připravují, aby návštěvníky vždy zaujali něčím novým. Například letošní pouť, která vyšla na poslední červnový víkend, měla punc pravěku. Kdo by však čekal pouhou recesi, zmýlil by se. Do Radomyšle přijela skupina mladých lidí z České Třebové, kde mají pravěkou osadu Křivolík, což je projekt občanského sdružení Pekry. Cílem toho projektu je v podstatě ukázat a prezentovat vlastně nejstarší kořeny naší země, včetně těch jakoby řemesel a hlavně jakoby ukázat to dětem, dát jim možnost, kde si to vyzkoušet a prožít. Většinu členů občanského sdružení Bekrý tvoří studenti archeologie, historie nebo pedagogiky, ale jsou v něm i lidé z jiných profesí. Snaží se prezentovat způsob života lidí v pravěku na základě nejnovějších hypotéz, které jsou podloženy archeologickými nálezy. Vžít se do pravěkého způsobu života lidí má pro ně samotné další význam. Člověk si uvědomí takové ty základní hodnoty a jak se o sebe dokáže postarat a v té naší přetechnizované době je to i takový oddech, taková oáza klidu v podstatě i na nervy, na všechno, že ty doby nebo pro naše předky ten čas plynul úplně jinak a my si máme třeba aspoň o tom o víkendu nebo o prázdninách možnost si vydechnout, odpočnout a nabrat síly do toho našeho života. K radomyšlské pouti neodmyslitelně patří obrázky rodáka a velkého patriota Valentina Horby. Jeho první výstava vůbec byla vlastně pouťová. Pro tohoto malíře s osobitým pohledem a jasným výtvarným názorem je Radomyšl věčnou inspirací. Má rád i její poutě. To nejsou takový ty klasický poutě, kde je jenom stánky a tady je vždycky to tematicky někam zaměřený. Jo, letos je to v tom pravěku, jo, předtím to byla třeba pohádková pouť, jo, nebo to bylo jako v duchu jeho českých tradic, takže prostě vždycky to má nějaký další podtext, což se mi na tom strašně líbí. Jedním z inspirátorů pouťových témat je bezesporu starosta městyse Lubomír Peterka. Pouť a téma patří už dlouhodobu k Radomyšli. Před nějakými 10 lety tak to vypadalo z naší poutí špatně. Pouť upadala, ztráceli o ní zájem jak návštěvníci, tak samotní prodejci a tak jsme se rozhodli to oživit. Nahlédnu to i z ptačí perspektivy lze konstatovat, že poutě v Radomyšli, pro které od roku 2006 vymýšlejí pořadatelé originální témata, přitahují hodně lidí. A vyjde-li na pout ještě počasí, což je prý v Radomyšli pokaždé, jsou všichni spokojeni.